vždycky byla spojena s hudbou. Postupem času se projekty v televizi proměnily v takový velmi častý žánr, takzvanou reality show. A pokud bylo potřeba moderátora vnímavého, lidsky napojeného člověka, vnímajícího, volala se ona. Není tomu jinak ani v případě ztracené rodiny. Ztracená dávno nevypadá, rodinu má a stále potřebné pochopení s důrazem na obyčejnou lidskost také. Já myslím, že jste všichni dodali jméno mého prvního hosta, se kterým vlastně začínám sezónu, nebudu-li počítat 1. září v pátek, rozhodně začínám tento týden a je to Tereza Pergnerová. Krásné dopoledne. Krásné dopoledne. Ahoj Teresko, je to nádherný privilegium teda začínat sezónu. I pro mě, já se na to moc těším a prý hudbu vystřídalo ticho, je to pravda? Je to pravda, protože čím starší jsem, tím víc ticho potřebuji a zřejmě odezněla hlučná léta. Ono by se hodilo, kdybychom teď chvilku obě mlčeli, což se ale v éteru v rozhlase moc nedá. Nicméně představte si to ticho v nás, ale my si o něm trochu budeme povídat s Terezou Pergnerovou za chviličku na Dvojce. Musím říct, že jsem vlastně moc ráda, když mi host říká, že se cítí ve studiu bezpečně, že vlastně nemá pocit, že nějaký projekt, pořad, že tak prostě existujeme, ale musím říct, že i já se dneska cítím velmi bezpečně, protože proti mě sedí skvělá moderátorka, taky Tereza, takže kdyby bylo potřeba, můžeme to i prohodit. A je to ale moc hezký, protože vlastně my jsme si to setkání blízký moc přáli, když začínal tento pořad a stále nebyla ta vhodná doba a najednou se tu potkáváme. Uplynul už nějaký čas a já věřím tomu, že vlastně ve správný čas. Je pravda, že Tereza Pergnerová, její hlas rozhodně poznali, jen ať správně představím tady celým jménem svou kolegyni. Já jsem si na ní myslela opravdu vlastně jako na jednoho z prvních hostů, když jsem si vymýšlela tady ten začínající koncept s paní editorkou a Tereska mi tenkrát řekla, že moc ráda, že si váží pozvání, že si ráda bude povídat, ale až bude ten správný čas. A na to se tedy chci zeptat, vždycky poznáš v srdci ten správný čas čehokoliv? Já nevím, jestli ho poznám, ale určitě umím trpělivě čekat, kdy přijde ta vhodná chvíle, ten vhodný okamžik. A co se týká rozhovorů, tam já to vlastně cítím, že musí být o čem. A že nerada hovořím, a myslím, že v tom jsme si velmi podobné, že nerada hovořím jako jen tak, tak pojďme vyplnit nějaký čas, že je fajn něco odžít nebo něco odpracovat, něco udělat, někam dotáhnout svou myšlenku a pak mít o čem hovořit. Tak se k ní vyjádřit, což teď právě přesně je, protože ve čtvrtek 7. vyplouvá na televizi nová pořad Ztracená rodina, který jsme mohli někteří už vidět vlastně jakoby o týden dřív na Vojo, jak ta možnost dneska je, takže já jsem pořád viděla, tak je to určitě jeden z těch témat, je to rozhodně něco, čeho si asi určitě plná. Jsem rozhodně a dlouho jsme na tom projektu pracovali, já jsem tedy moc ráda, že jsem u toho mohla být, protože já to chápu vždycky jako dar, že vlastně mám možnost dělat něco, co mě opravdu zajímá a baví a rozvíjí mě to a neberu to jako automat. Takže samozřejmě jsem plná Ztracené rodiny. Moc bych jako si přála, aby i divák byl plný Ztracené rodiny, ale připouštím, že je to více veřejnoprávní formát, že je o mnoho pomalejší, než jak je divák komerční televize zvyklý a připouštím, že může mít i rozporuplné reakce, byť zatím teda přijímám ty moc hezký, ale jsem připravená i na to, že někdo řekne, na mě je to třeba málo dynamický. A je to pomalé vyprávění, no. Vidíš mě to právě, ale to je možná, že jsem, jak si v tom stará škola doslova a do písmene, že mě to právě přišlo velmi pestré, jako nic mě nenudilo, ale vedli jste mě, ale současně mi to rozhodně nepřišlo, tedy pomalé, přišlo mi to prostě tak správně, abych to sledovala, ten příběh, abych mohla o těch lidech přemýšlet. Takže já myslím, že možná jenom lidé si řeknou, je jako teď to má to správné tempo. Kdyby to byla ta výzva, že vlastně ano, já jsem před týdnem vlastně, když jsem o tom projektu hovořila na svém Instagramu, tak jsem říkala, pojďme malinko zpomalit svět. A já to fakt tak cítím a myslím, pojďme malinko zpomalit, protože samozřejmě všichni jsme vedeni nějakou ohromným tlakem naplňovat svoje životní role a nezbývá příliš mnoho času, kdyby jsme si dovolili něco zpomalit, protože chceme dosáhnout představ, které o nás druzí mají. A možná tohle je ta
příležitost, kdy třeba to společně dokážeme a bude nám v tom dobře. Někdy to zrychlení dělá samozřejmě i ten, kdo nechce, tak se mu neubrání. Samozřejmě. Když to okolo tebe tepe, no tak ty buď můžeš stát, nebo spadnout, nebo se držet proudu. Tak. Daří se to na tom Rakovnicku, v Rakovníku, nebo jsem tam včera hrála a povídali jsme si o tom, že tam žiješ. Daří se to líp na menším půvabném městečku, než třeba v Praze, můžeš to posoudit? Já jsem, Teresko, přesvědčená, že je to jistá berlička, malé město, kde se opravdu svět zpomaluje. Samozřejmě jinak to tam tepe, obchody zavírají v 5 hodin, takže je dobrý mít jako koupíno. Z malých obchůdků na koupíno. Samozřejmě velký markety jedou, ale je tam jiný rytmus bytí a vlastně já jsem moc ráda, že jsem kdysi to rozhodnutí udělala, protože já, když už se blížím k Rakovníku a projíždím lesem, tak už cítím, že v sobě mám jiný rytmus. To už je, všechno opadá, je-li něco, co mě jako hodně dostává do hektiky, tak dostává úplně jiný jako rytmus. Takže buď na Rakovnicko, nebo kamkoliv jinam, kamkoliv jako jinam, rytmus, myslím. A nebo si zapnout ztracenou rodinu ve čtvrtek. Nebo blízká setkání. Ty jsi měla. Děkuju. No myslím, že je jasné vám, stejně jako mě, že s Terezou Pergnerovou, moderátorkou, která proti mě sedí, by se naše povídání mohlo ubírat mnoha směry, takže je dobré mít nějaký leitmotiv. A my ho máme, je to ten náš záměr setkání, tedy ztracená rodina. I když vím, že se nám to určitě zase ještě někam rozvětví, ale pojďme trochu k tomu, protože my tedy jsme měli možnost vidět první díl nebo ve čtvrtek diváci Televize Nova. Ale vy tedy jak dlouho s tím projektem si ty a Mirek Vaňura, to je potřeba říct, tvůj kolega, partner moderátorský. Jak dlouho jste s tím spjatí? No vlastně, co já si pamatuju, když začínaly přípravy, tak je to téměř 2 roky zpátky. Natáčet jsme začali v říjnu minulého roku a včera jsme měli poslední natáčecí den té první série. Takže opravdu velmi dlouho a je to vlastně daný tím, že je to ohromná a náročná práce, zejména pro genealoga, pro Mirku Vaňuru, pro pátrače, pro lidi, kteří vlastně někoho hledají a nemají to vždy úplně snadné. A vlastně třeba jeden ten příběh, který jsme někdy začínali opravdu v tom říjnu minulého roku, jsme až včera dotočili a stejně jsme asi 4x museli změnit plán, protože ten, koho jsme hledali, byl na Kubě a nebylo možné se dostat ani na Kubu, ani toho dotyčného sem do Čech. Včera se to tedy povedlo. A to jsou takový jako lidský úspěchy, který tomu projektu nesmírně sluší, ale oni sluší i životu. Ano. Tak, trochu kopírují život, ne? Jednoznačně. Vy taky trochu nevíte, jak to bude. No, nikdy. To není natáčecí nikdy. Plán jako u seriálu. Proto je to tak zdlouhavý a řekla bych, ale proto i fascinující pro ten tvůrčí tým. A vlastně žádná ta pozice v tom týmu není zbytná. Každý tam má to důležitý místo a my s Mirkem jsme samozřejmě jako víc vidět, ale řekla bych, že ta váha a to poděkování patří celému tomu týmu. Zajména, To bez zesporu. A jsem ráda, že to zaznívá. Ale co byste dělali, kdyby třeba ten příběh teda včera nedoběhl? Čekali byste, nebo byste dali jiný? Že tak přece jenom je jistě to nějaký by byla formát. Porada. Co by se jako dělalo? Tak samozřejmě by takový díl neviděl divák. A dál bychom se snažili. A čekali a třeba do další série tak, nebo něco, prostě byste tak, nějak pracovali. Protože rozhodně tento projekt není postaven na tom, že bychom chtěli někoho vystavit situaci, kdy se bude těšit, že někdo blízký zasedne proti němu u stolu a on by nepřišel. Jo, rozumím. To je vlastně dáno do toho konceptu, že jako toto nechcete způsobit nechceme tomu člověku. Snímat. To znamená, přesně tak. Ano, to znamená vlastně na úkor možná, teď myslím z pozice mediální atraktivnosti pro diváka, je tu váha na vztah k těm lidem, kteří hledají. A respekt k těm respondentům, protože já se nesmírně vážím lidí, kteří dokáží pojmenovat svoji důvěru a vyjádřit důvěru k tvůrcům televizního projektu, protože nikdo z nich nevěděl, jakým způsobem budeme jejich příběh zpracovávat. Teď už ví, že jsme nesmírně laskaví a citliví a určité věci netřeba ani zmiňovat, že naším záměrem není někoho dehonestovat, přesně tak, anebo akcentovat nějaký extrémy, to rozhodně není naším cílem. Naším cílem je, aby došlo k tomu, že se lidi, kteří se zřejmě potřebují vidět a potřebují spolu
pohovořit, aby se potkali. A vlastně tam, kde my končíme, pak jejich osobní rozvoj a to jejich začíná. Setkání, blízké setkání, pokračuje dál a už záleží jenom na nich. A nesmírně mě na tom baví to, že se rozdávají věci nebo umožňují věci, které se koupit nedají. Že to není otázka peněz, je to otázka úsilí a odhodlanosti a připravenosti, jak s tou situací naloží. Já si vlastně vždycky představuji posluchače, že může být někdo, kdo prostě je úplně tabula ráza, prostě teď zapl rozhlas a neví, o čem mluvíme. Myslím, že jsme vysvětlili koncept pořadu, ale pojďme jakoby na závěr tohoto vstupu, tedy v opačném pořadí, jenom úplně jako lapidárně, jako noticku říci podstatu věci. Já to zkusím. Já to zkusím. Pojď. Tak, Ztracená rodina je projekt televize Nova, který obsahuje vždy dva lidské příběhy. A celý koncept je o tom, že někdo je hledající a potřebuje ve svém životě najít někoho, kdo mu buď byl okolnostmi odepřen, nebo z nějakého důvodu ze života odešel. A my hledáme toho dotyčného a umožníme a připravíme setkání těchto dvou lidí. Jsou to zejména opravdu blízcí lidé, takže někdy jsou to rodiče, někdy sourozenci, a někdy bohužel již rodiče nežijí, ale znovu nalezení sourozenci. A jsou to silné okamžiky, do kterých my minimálně zasahujeme a pak jenom snímáme, jak vlastně je člověk křehká bytost, křehká schránka a jak je důležité znát svoje kořeny. Byť to někdy není úplně snadné zjištění. Z toho, co jsi říkala, tak mám jako dvě oblasti. Vlastně jedno si říkám, teda jak vypadá proces toho pátrání, co všechno pomáhá, třeba jaké profese, protože předpokládám, že všichni, co se na vás obrátili, to udělali proto, že jinak tu rodinu prostě sehnat nezvládli. To znamená, musí to být nějaké jiné postupy a technologie. Je to tak, je to samozřejmě i možná proto tak dlouho bylo váháno, zda tento projekt realizovat, protože GDPR zásadně zasahuje do těch pátracích procesů. No, takže tam jsou úzké spolupráce s genealogem, pan Ebert, který je teda jako výtečný, odvádí skvělou práci, ale opět musí se pohybovat v mezích zákona. A jelikož to pátrání je hodně na Mirkovi a tam on vlastně má veškerý přehled o těch technikách, které se používají, tak od něj vím, že nejspolehlivější jsou sousedé. Ty opravdu jsou schopni po letech navést linku, kam kde se pohybovat a byť se mnohokrát mohou mýlit, ale tak se často mýlí jenom z 50%. Takže ona ta bulvární rovina toho klepání Pavlače, tak často zafunguje nebo minimálně nasměruje a potom ve srovnání vlastně s fakty, ke kterými dospěje genealog, tak tam už je vidět ten jasný směr. Pomáhají třeba i teda ty dnes rozšířené sociální sítě a tohle, takové toto zasíťování té země, tím, že jste byli i že jo, Kuba, nebo já viděla díl, kde Kanada, to znamená opravdu jste teda po celé síti. Já skoro bych řekla, že působíme mezinárodně. Doufám, že si ten standard udržíme a že budeme v tomto duchu pokračovat, protože tak to bychom chtěli vlastně pořit tu dálku, která mezi lidmi je, ty tisíce kilometrů, ale samozřejmě sociální sítě, ale nejdeme tou cestou vyhlašování. To znamená, my si to opravdu komplikujeme, ano. Že nevyhlašujeme, hledáme paní Janu Vomáčkovou. Ano. Jdete postupně. Mm-hmm. Ano. A pro tebe, když jsme vlastně probrali Mirka, nebo tu jeho disciplínu a vlastně ta tvoje, co pro tebe třeba největším, možná jako objevem a poznáním, a máš jich z jiných projektů samozřejmě hodně, tak teď myslím u Ztracené rodiny, protože pořád je to rodina, pořád někdo někoho hledá. Je to třeba pestrost důvodu, proč se věci staly, jak se staly? Nebo co je takovým jako zajímavým pro tebe výsledkem? Myslím, že obecně, Teresko, práce s lidmi, kdy se vlastně mám potřebu neustále vzdělávat s respektem k určitým situacím citlivým, protože ne vždy oznamujeme úplně dobré a veselé zprávy. I proto je vlastně přítomen i psycholog, tak aby byla jistá supervize nad tím, abych se neutrhla ze řetězu. A je tam jistá pokora, že vlastně nejde pouze o to někomu něco říct, ale sdělovat věci s vědomím toho, co sděluji a jak to sděluji. Takže
asi to neustálý vzdělávání se jako člověka, jako ženy, jako moderátorky. Co člověk, to jiný příběh, to jiný způsob. Ty nemůžeš prostě mít text a ten jít říct. Ano, ano. Jako to neexistuje. A je krásný, že já jsem si myslela, že setkání v tomto pořadu si budou vždy velmi podobné. No, to jsem si říkala. Nejsou. Ty důvody nebo ta setkání. Jednoznačně. A jak každý vlastně jinak pracuje třeba s nervozitou, a s odhodláním, s těšením se, tak vlastně žádné to setkání není stejné, není ani vlastně podobné. To opět jak ty vločky zimní. No to je, vločky a každá je jiná. A já ti popíšu tu situaci vlastně, když k tomu dochází, tak najednou to se změní na tom place, úplně atmosféra, vlastně všichni tak nějak energeticky zmizíme, přestože tam jsme, a ve chvíli, kdy se ti dva potkají, tak už vlastně nikdo nezasahuje do ničeho. Tam prostě se odehrávají věci tak soukromé, se kterými pak už jenom Jana Resková ve střižně pracuje tak, aby vlastně to nestratilo toho ducha, toho okamžiku. A někdy to trvá velmi dlouho, samozřejmě to se do toho pořadu nevejde, ale věřím, že se nám vždycky podařilo vybrat ty důležité okamžiky. Milí posluchači Dvojky, není nad živá vysílání a blízká setkání, dokonce ještě v hojnějším počtu než doteď. Tereska Pergnerová tady je úplně blažená radostí, protože do dveří vtrhnul Mirek Vaňura. Skutečně jsme to nenahráli, nezvali jsme ho, šel okolo, šli se obejmout a Mirek je tady, já vás zdravím. Mirku. Dobré odpoledne, nečekán, nezván. To ono ještě dopoledne, ale nevadí, chápu. Ne, to je energie. To je energie totiž Teresky Kostkové, protože ona prostě, ona se nebrání životu. Ne. Jak vidí ty věci, ona to přitahuje. Takže ty jsi jel v autě, poslouchal si, my jsme hovořili, ano. A teď tu sedíš. Ano. To je ono. To jsou blízká setkání, přátelé. Takhle to právě má být v životě. Nemá se to prostě měnit jenom protože je něco pořád a tak. A já myslím, že vy jste toho důkazem, protože sice máte pořád, jde to do televize, má to nějaký formát, ale je to přece život skrz na skrz. No, určitě. Takže Mirku, my tu probírali Teresku, Tereska mluvila i o tom konceptu. Vy jste byl teda v Kanadě, byl jste na Kubě, kde ještě? To pro vás je to teda velká lítačka. Byli jsme skoro v Maďarsku. Já jsem slyšel, jak jsi říkala, že si toho vážíš. Já si toho taky moc vážím. Slyšel se tam fakt skvělý tým. Nevím, kdo to, jaká karma to přitahuje, ale fakt skvělý tým lidí. A musím říct, že my se vlastně vidíme s Tereskou u toho setkání až. Ona má člověka, už jste to asi vysvětlovali. Já jsem to i viděla. A my pátráme. A já jsem si, Terezo, vlastně zahrál konečně na toho police. Já jsem ten operativec. Já na to totiž teď myslím, jak jsme si spolu povídali o kriminálce. Takže v podstatě pátráte, hledáte důkazy, hledáte lidi, svědky, to je ono. To je právě ono. A to je, mě to hrozně baví i v životě takhle pátrat. Jo? A tady navíc pátráte po něčem, co má šanci, že dopadne velmi dobře. Protože my od barva jsme si říkali, že pro nás rodina je to nejvíc. A vydáváte dokupy lidi, kteří třeba ani často nevěděli, že někoho v životě ještě mají, že ho potkají. A ty happy endy zrovna včera jsme točili. Všichni brečíme. Všichni brečíme, mám na jazyku, jestli jste tam během toho natáčení někdy upřímně vám vyhrkli slzy do očí. Pokaždé. Já nebrečím nikdy. A musím to říct. Mm-hmm. Já nebrečím nikdy. Já brečím hluboce uvnitř, ale já mám nějakou jako záklopku, protože si říkám, já nesmíme být dva, kteří brečí. A je to možná už deformace, ale hluboce to cítím. Ale včera se mi přihodilo, že teda nevyhrkly slzy, ale nějaký hýkot ze mě. To jsem teda musela si opravdu přiložit ruku na ústa, protože to bylo něco tak jako spontánního, ale bylo to spíš jako oslí hýkot, než koulející se romantické slzy. Znělo to krásně. Tak prostě. Emoce vychází různě, ale i k tomu, jak jsme si o tom povídali, že prostě, jak jste říkali, najednou jakoby energeticky zmizíte a je tam jen ta situace. To se děje určitě na obou frontách i pak v tom finále. To ale znamená teď filmařsky, že to jako nemůže být, že kameraman řekne, mě tam vlezlo mikro, takzvaně to, co se děje. To se prostě jede jedna ostrá. Oni se opravdu vidí poprvé v životě. A jede ostrá, pustí se to? 4 kamery tam jsou. Ano, a nesmí se opravdu jako nic pokazit, protože po druhé se to nikdy neodestane. No. A možná proto je tam ta změna té atmosféry, protože si každý plně uvědomuje, že to opravdu nejde jet po druhý. Ty jo. No.
No i my jedeme blízké setkání úplně online poprvé a nedá se to opakovat. A krásně tenhle, právě, to je ono. Jak je to baví. Jo. A i tenhle vstup se nebude opakovat, tenhle vstup končí. A já poděkuju Mirkovi Vaňurovi, čímž ho nevyhazuju, ale lehce naznačuju, ano, že ano. Se vrátím do intimního povídání s Terezou Pergnerovou za chviličku po Martě Kubišové a Hejdžu. Mirku, díky. Já děkuju za pozvání a budu vás poslouchat. Mirku, moc děkujeme. Tak jo, hezký den, Mirku. Taky. Tématem je ztracená rodina. Rodina jako taková, bylo cítit, jak o tom mluvíte. Nemusíš samozřejmě tady být konkrétní, nejde mi teď o vyzvídání detailu, ale jde mi o ten pocit, o tu zkušenost. Jestli jsi kdekoliv ve své rodině měla někdy bílá místa, která si chtěla jakkoliv zjistit a zjistila či nezjistila? Tak já jsem měla to štěstí, že vlastně všechno jsem buď z vyprávění znala, anebo z osobní zkušenosti, z prožitku a tak. Ale vždycky jsem toužila mít ještě větší rodinu, kterou jsem ale neměla, protože tolik ta rodina provázaná nebyla do toho širšího kruhu, že by se třeba vzájemně setkávali v nějakým velikým počtu. A já jsem potom velmi toužila. Ale ze své rodiny jsem si odnesla, myslím, jako základní vnímání, jak já rodinu chápu. Mělo by to být bezpečí. Bezpečí, kde mohu dělat i chyby, kde nemusím být jako dokonalá, kde jeden druhého přijímáme, jsme připraveni asistovat, když je třeba. A kde člověk není souzen, jak jsme to slovo před chviličkou si spolu řekli. Tak. Ono posluchači totiž poslouchají nádhernou hudbu, ale my tady musíme se přiznat, s Tereskou stále hovoříme i v průběhu hudby, no. Tak je to samozřejmě tak, že z rodiny si odnášíme mnoho věcí a máme-li nějaké otazníky a bílá místa, tak někdy nerozumíme tomu, proč třeba v určitých situacích jednáme tak, jak jednáme. Je vlastně o poznání nás samých, ne? To je to, ta potřeba těch kořenů. Já to bylo velmi cítit v tom prvním příběhu, jak toužili, já jsem si říkala vlastně, proč tak nutně to potřebujeme vědět. A je to právě proto, možná proto, abychom věděli, jací jsme my, nebo si víc rozuměli. Rozuměli si, jednoznačně. Ještě jedna důležitá věc se nám tu celou dobu prolíná a je velmi spojena s tebou, tedy já jsem ti říkala, že k tomu dojde, ano. Ale že chci právě trochu jinak. Velmi často je Tereza Pergnerová ta empatie, vnímavá, ty potřebuješ, mluvíme o tom. Že to je hrozně jako křehké slovo, velmi důležité slovo. A ne, přece vždycky se dá vynutit. To je něco, co nemůžu se naučit, nebo si říct, budu taková, nebo splním lidem to očekávání. Stalo se ti třeba někdy, že se to zvevnitř prostě nenapojilo, že tě to nezajímalo, nebo naopak si nesouhlasila, tudíž si nemohla třeba jít na tu vlnu. Víš, jako jestli to má nějaký niance uvnitř. Ano. Je to přesně tak, jak o tom přemýšlíš, že ty věci si nelze poručit. A ve chvíli, kdyby to vlastně měla být macha, kdy tedy projevu empatii za každou cenu, bez ohledu na to, jak to cítím, tak v ten okamžik se vlastně nejedná o žádnou empatii, ale jedná se o nějaký technický booster a machu, ale hlavně i past. I past. Protože zvolit si toto jako svou image by vlastně bylo kontraproduktivní. Že třeba si zachovat nějaké kritické myšlení, že určitě jsou i věci, pro které nemám pochopení, protože buď jsem nedozrála, nejsem dostatečně vzdělaná, nebo nemám zrovna v sobě dost cíly na to, se třeba podvolit něčemu, nějaké takové myšlence nebo nějakému takovému příběhu. Takže připouštím, že ano, mockrát se mi stalo, že jsem nebyla tolik přesvědčená o tom, že mám pochopení. S tímto aspektem souvisí druhá věc, kdy naopak přijde to souznění, to přirozené, ne ta macha, který ten dar evidentně prostě máš a rozumíš mu, jak o tom mluvíš, a pak do tebe ale ty věci vstupují, pak se tě dotýkají víc než toho, řekněme, méně na to napojeného člověka. Navíc ta profese to po tobě vyžaduje, to znamená, otvíráš ten kanál víc, než je nutné, třeba celý den. Co s tím pak není, nemůže dojít i k logickému přetížení tou přirozenou emocí? Chodit. Chůze je skvělá. Já po 2 kilometrech vlastně jsem pryč, jsem mimo sebe, já jsem součástí celku a hlavně já jsem jako přesvědčená, že příliš se věcmi jako zaobírat souvisí částečně i s egem.
A já myslím, že ego je zdravé, ale měl by člověk si tak nějak vědomě hlídat, aby sám sebe nepřerostl. Ano. Takže já jsem rozhodně jako nahraditelný typ osoby, já si tak nějak hezky funguju a mým cílem jediným je jako neškodit. Neškodit. Takže chodit, dýchat je skvělý. Já rozumím pocitu, že člověk si nesmí myslet, že je nenahraditelný. Na druhou stranu, já zase, když se dívám na své hosty, tak mám pocit, že třeba v danou chvíli by tam nikdo jiný sedět neměl. Takže já jsem ráda, že tu sedí pouze a jenom Tereza Bergnerová. A já tohle, ale Teresko, mám třeba, když vidím záběry, jak neurochirurg operuje. Tak si říkám, ano, toto je nenahraditelný člověk. Tedy máme přece jenom už jenom chviličku, ale máme jí pořád. Čas se dá krásně, s ním se dá kouzlit. Ty máš nadační fond, viď? Ano. Nadační fond Terezy Bergnerové, NFTP jsem si zapsala. Jsi úžasná. Ano, je to velmi úžasné, opravdu. Opět se věnuješ zase lidem v těžkých životních situacích a tak dále. Tak i to nějaký splněný tvůj sen? Já pokud vím, tak jsem slyšela, že jsi v mládí chtěla mít zámek a starat se o děti. No. A je to skoro ono? Takhle, je to už realistická verze toho nezdravého samaritánství, tak tohle už je přece jenom s tím kritickým myšlením. Já jsem tak přirozeně se od Mise Nový domov, od projektu taky pro televizi Nova, posunula do nadačního fondu tak, aby vlastně ten klíč pro výběr pomoci nebyly jenom rodiny, které potřebují něco zrekonstruovat anebo nemají důstojné bydlení. Tak proto vlastně společně s kolegyněmi z Mise jsme založili nadační fond, aby jsme se mohli věnovat i rodinám, které mají jiné potřeby než důstojné bydlení. Tak. Co to pro tebe znamená jako v každodenním nebo každotýdenním nějakým, co třeba buď chystáš projekty, nebo co to pro tebe znamená prakticky? Teda? Tak my jsme teď po prázdninovém režimu, který si držíme, jelikož fungujeme od roku 2019, tak je nesmírně důležitý udržet si aspoň 2 měsíce to, kdy všechno vypustíme z hlavy a teď se pomalu vracíme do pracovního procesu. Takže rozhodně probírat se všemi příběhy, zasedání správní rady, pak mnoho kancelářské práce, která je také nezbytně nutná. A učit se, protože to v tom já vlastně spatřuju takovou jako osobní rovinu, že se učit zacházet nejenom tedy profesně s nadačním fondem, ale i s lidskou povahou, protože já jsem se za ty 4 roky už naučila, jak by neměla být pomoc kontraproduktivní. Protože ono často, když příliš otevřete náruč a příliš začnete pomáhat, tak člověka zbavujete odpovědnosti za vlastní činy. Jo. A já bych velmi ráda udržela, aby vlastně nadační fond stále se snažil podporovat v lidech tu vlastní osobní sílu, zodpovídat si za věci sám a pokud mám problém, tak nepřijímat tu velkohubou a velkolepou pomoc a snažit se sám. To v podstatě možná souvisí i s tou empatií, o které jsme mluvili, že to otevřít se a poslouchat a chápat je jedna věc, ale vzít vše na sebe. Přesně taky tak. Nejde, protože každý jsme tu za sebe. A takže, jednoznačně by to pak mohlo lidem i škodit. Když převezmete odpovědnost, já to vyřídím, já to zařídím, my to uděláme, ostatní lidi to udělají, tak rodinu to přestane motivovat. Když to všichni vezmou na svá bedra, no. Je to pravda, tedy je 55, 16, 17, 18, sledují nás posluchači, musíme se rozloučit. Bylo to krásně, moc děkuju. Moc děkuju, teda skoro doufám, že se nevidíme naposledy, hodně štěstí. Jsem o tom přesvědčená. Ať se všechny rodiny najdou, krásný den. Mějte se krásně. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.